Dobrý večer, vážení televizní diváci, dobrý večer vám všem tady ve studiu. Vítám Danu Morávkovou, Ivo Šmoldase, vítám Aleše Cibulku a Pavla Kožíška. Začíná Kdo to ví? Já! Wow. No. Prosím vás, věděli jste, že citron, jo, má více cukru než jahoda? To já jsem třeba nevěděl. To znamená, že když já jsem jako mnohokrát kyselý jako citron, tak jsem vlastně sladký jako cumel. No nic. Takže, vážení přátelé, jestli to nevíte, teď to víte a dozvíte se víc. Kdo to ví? Oh! Naši diváci se tady ve studiu dělí na ty, kteří jaksi projevují více sympatií ke svým kapitánům, ať je to Dana Morávková nebo Aleš Cibulka. Ti, kteří je milují více, tak samozřejmě začínají. Chci jenom připomenout pravidla, že každá otázka je za 5 000 korun. Všichni máte žolíka. Vy i vy. Když nebudete vědět, a oni to nevědí, to vám řeknu, že potřebují pomoc. Takže od toho máte svá družstva. No a potom, pak, když by nebylo zbytí, tak máme tady velké finále, budeme sázet a všechno zdvojíme a vyhrajeme prachy. Pro koho? Pro vás a pro vás. Jo? Kdo to ví? Tak, já se teď jenom zeptám, jak je na tom tvé družstvo? Milujete Danu? To nebylo vůbec špatný. Slyšel jsi to, jo? Nebo chlapi, slyšel jsi to? Milujou, ale půjdou domů bez koruny, takže to je... Jestli jim ta láska vydrží i potom, jako... Teď se jenom zeptám. Milujete Aleše? Jo. Tak. To jsou budoucí boháči, tohleto. People Matter je absolutně jasný. Začíná družstvo Aleše Cibulky. Aleši, vedeš, prosím, no. Témata prvního kola. Lidské chování, rejnoci, cestování, mravenečník, kancelář, rýma, tajemství, sklo, vlci, selfie, tučňáci a móda. No, krása, co říkáte? No. Ale teď jde o to, kdo to ví, že jo? No já rozhodně ne. Tak prosím, vyberte si. Pavlíku, proč se tváříš tak zhnuseně? To jsou samý krásný témata. O ničem nic Pavel nevím. už čaruje. Hele, no já bych začal tou rýmou, protože vím, že jsi trošku nachcípanej. Ježiš, takže bys mohl být odborník. Já teď vím úplně já všechno. jsem Už jsem skoro vyzdal. Já když jsem viděl tu tvoji apatiku, co tam máš v šatě. Já mám v šatě, co si kam stříknout, co si kam, všecko. Takže já si myslím, že tady máme počkej, šanci zvítězit. No. Pavel, ty myslíš jako, ty taky máš oči jak vycpanej vlk. To je teda, já taky, musím všichni tady Ale to není rýma, oni slavili v divadle kouzel, že se jim včera jedno kouzlo povedlo. Tak rýma, jo? Rýma, jo? No, to tak prosím, no jistě, no, rýma. prosím, rýmu. To známe všichni snad, ne? No jistě. Podle britských vědců nehrozí u lidí s rýmou, že touto chorobou nakazí partnera, když spolu jdou do sauny, líbají se na rty, pravidelně si ruce rají mrkví. A teď už konečně víš, proč mám v šatně kromě těch stříkátek i tu mrkev, kterou si tam rozetírám, abych tě nenakazil rýmou. No přece se chodí do sauny i jako, aby člověk se otužoval a tyhle ty všechny věci. Jako... Hrozí u lidí. Ty seš doktor. Jo, ale filozofie. No, tak jsi směl vybrat jinou školu. No. To je filozofická otázka. Třeba já vidím, že Dana už to ví. Dana to ví. No, protože Dana se pravidelně potírá mrkví. No, dáme saunu, protože chceš mrkev? Nechci mrkev si ne. Podle věcí nehrozí u lidí s rýmou, že touto chorobou nakazí partnera, když jdou do sauny. Jdou spolu do sauny. Je to pravda, já ti řeknu. To nehrozí. Předsedo. No, hele, jsme jako zajedno. No, jasně. My dáváme Ačko, protože v sauně je horko a bacil chcípne. Pojďme na to. Za!
Vášnivé polibky nám kromě No, tohle to potěšení nevypadá můžou dobře. přinést i výhody. 30-minutová aplikace líbací kůry může dokonce výrazně zmírnit cenou rýmu, zrychlit tep a vyhladit vrásky. Pravda, vždycky je tu riziko přenosu oparu anebo herpesu. Rýmu ale podle britských vědců dostat nemůžeme. Tu způsobují rinoviry, které se do těla dostávají skrz sliznici očí nebo nosu. A ani oči, ani nos při líbání nepoužíváme. Většinou. No tak, Líbání se čověče, léčí všechno. líbají se darty. Podívej, to je... No je to jasný, je to jasný. Jsme je chtěli naladit jenom, viď? No. Podívej se ta sauna, to je jako v pohodě, že jo? Ale já jsem myslel líbání v sauně právě, jako v tom horku, že... Já jenom v tuto chvíli musím říct, že máte 0, A proč je to políčko škrtlý a není tam můj ksichtíček? protože máš 0. Aha. Ničeho se neboj, A ještě k tomu tu rýmu, ty jsi výborný. ničeho se neboj v tuto chvíli. Poprosím Daninku a Ivo Šmolda se. Ivo, co na to říkáš, to líbání? Ne, mně se to líbí, já bych to teda Aplikovat. kombinoval, že jo, všechny 3 možnosti a asi nejlepší metoda ruce je, mrkev. jak si potírat ty vařenou mrkví, že jo. V sauně. V sauně, ano. No tam by se uvařila, že jo. Tak já kdybych šel do sauny, tak už opravdu ode mě nechytí nikdo nic, protože by mě vynesli nohama napřed. No. Tak pane doktore, jaký téma by se vám líbilo nejvíc? Mně by se líbil mravenečník. Ježišmarja, pan doktor Mravenec. má vždycky pravdu. Ty tam vidíš nějaké připodobnění? Ne. Jo, on tak Tak my si dáme do mravenečníka. všeho strká nos. Mravenečník. Chtějí mravenečník, mají ho mít. Mravenečník je v jisté oblasti velmi šetrný. Ve které, prosím? Žvíká jazykem, aby si neskazil zuby. Jedno oko má zavřené ve dne a druhé v noci. Chodí po kloubech, aby si neotupil drápy. Zlatá rýma. Zlatá rýma, vej. Hele, já bych řekla, že je všechno možný. No tak u mravenečníka samozřejmě. Proč by nežvíkal jazykem? Proč by jedno oko nemělo zavřený ve dne, v druhý v noci třeba mrká, věď někoho balí? Podle toho, jak to jako vyměňuje ty oči, že A jo? chodí po kloubech, aby si neotupil drápy. Já bych řekla, že A, B, C je možný. Tak co, pane doktore? Taky se mi zdá, že všechno. No, všechno je to Že on hezký. vlastně ten jazyk, on má dlouhý jazyk, že jo, tam Pojďme si nabere. jenom říct tak, jako čím se ten mravenečník živí, že? Tak No asi... já bych řekl, že těmi mravenci. A mravenci žijou A- kde? No mravenci žijou v Mraveništi. mraveništi. A mravenec miluje Je berušku. logické, ale jsou taky, No tak. jsou také termitiště. No. Ivo, Taky v termitiště. termitišti. A Tam termitiště žijí jsou velmi termiti. tvrdá. To je velmi tvrdá obživa. Já bych jaksi typoval ty klouby. Tak dáme klouby. Jo, protože Dáme přece- klouby. Jak ten mravenečník jako pak takhle jako dělá? Nebo co dělá? Tak pane doktore, Ačko nebo Cčko? Já bych dala Ačko. Střihnem si, já jsem Střihnem Ačko, si, já jsem to Cčko. dlouho nedělal, tak Kopito, jeli to, platí to. No, Kopito, jeli to, platí to. Kopito, jeli to, platí to. dnešní Prosím vás, to tady budeme Bčko, ne? do večera. Tak ještě Pořád jednou. kopito, jeli to a nic neplatí. No, o to... Tak, Tak, Cčko. Ivo, prosím. Cčka, to je blbost. Tak, Ale je to vtipný. tak Takže to dáme, Cčko. Dáme to. Cčko, pojďme se na to podívat, prosím. Mravenečník tak dlouho výdal mraveniště a termitiště, až mu narostl dlouhý rybák a vypadaly mu zuby. Na žvíkání hmyzu je nepotřebuje. Ani oči nemá bůh ví jaké. Vystačí si s dobrým čichem. Když se ale dívá, tak vždycky oběma očima. Jeho drápy jsou dlouhé a ostré, aby dokázal rozhrít i pevná termitiště. Při chůzi by mu ale vadili a otupovali se. Proto chodí po kloubech. Mravenečník má rech. Proč si lámat nehet? radovali jsme se předčasně. To je viď, to bys neřekl. Já pak, když se nepletu, Cčko. tak tým Dany Morávkové v tuto chvíli má první zisk 5000 korun. V pořadu, kdo to ví? Vyšli jsme tomu na kloub. Co na to říct? Jenom pojďte. Jo, Pojďte, nadechněte Podívej, se. první vyhrání z kapsy vyhání, Já říkali vím, už staří já vím. Římané. Ano. Ty máš vyhnáno už teďka jako po druhý. Je ti to jasné? Jo, tak pojďme.
Co tam dáme? Já jsem s Rýmou neuspěl, tak si Rýma, ne, tak teď vyberu já, protože si tobě to ty, evidentně nejde, doktore. no. Sklo, kancelář, to tam může být jako kancelář, jako kam se správně dává sešívačka. Tak víš, co tam může být taky to různý to chování se v kanceláři, že jo? Stalking a tak. Ty v tom máš nějak jasno, prosím tě. Ne, nemám, ale tak jsem si jako říkal, že v kanceláři, že jo, jeden má počítač, dělá, že pracuje. Kouká, že jo. U tučňáků taky stalking, cestování, rejnoce lidské. A co to lidské chování? Jo, vybíráš ty? Jo, takhle vybírám já. Lidské chování Kdybyste je pro viděli nás... třeba, co krásného skýtají takový vlci. No, a Ta tučňáci. divočina. No, Já jsem rád, že jsem... Pavle, víš, co to je taková divočina? Už jsi měl někdy vlka? No ne, to, no, to párkrát jsem ovenčil, tak. Lidské chování bereme, co Dáme, vy my doktorovi Když ukážeme. no, jistě. Jasně, lidské jdeme. chování. Když nám to tak jako přiskli, já myslím, že B. Tak uvidíme. Tak. Lidské chování, pojďme se na ně podívat. Podle výzkumu holandských vědců, kdybychom se měli rozhodovat intuitivně, když máme dobrou náladu a jde o složité rozhodnutí, máme špatnou náladu a jde o jednoduché rozhodnutí, jde o někoho jiného. A teď se kluci My rozhodněte vám teda intuitivně. pěkně, ale Intuitivně. máte tam chybu, já jsem říkal kancelář. Ne. Ne, ty jsi špatně chtěl slyšel a lidské chování, v režii taky. máš se chovat Ty jsi intuitivně. doktor filozofie, to je předplatný taky jako. Hele, intuice, to je, jo? Intuitivně, jasně, intuitivně, že jo? Jo. Hele, když máme dobrou náladu a jde o složité rozhodování, tak člověk rozhodne blbě, protože jsi v No, té jasně, euforii jsi v a té také euforii. blbě. Máš špatnou náladu. Tak rozhodneš taky blbě, protože ti je špatně. Ale to je- je to špatná nálada a jednoduchý rozhodnutí. Mám si dát kafe, nemám si dát kafe, mám jít na toaletu, nemám Ale jít na jo, toaletu. dám si kafe a pak půjdu na toaletu a máš rozhodnuto. No, ale... Dani, prosím tě, já teda bych rád věděl, ty a intuice. Jako Já máš na to taková hodně dám. Jsi trošku živočišek? No ne, ale já na to hodně dám Dáš a na to? je to takový, že se třeba s někým seznámíš No. a říkáš si, Se svým tak ten manželem? člověk nějak jako ne s manželem, něco na tebe vyzařuje, jo? Aha. A teď ty si řekneš, no tak nemůžu ho přece odsoudit, když ho neznám. A pak zjistíš třeba po půl Jo, roce, jo, že ta poznáváš. první myšlenka, to první, co si cítil, Jo. bylo to správný. A Bčko. Bčko, dáme Bčko. dáte, jo. Pojďme na to. Máme špatnou náladu a jde o jednoduché rozhodnutí. Podle výzkumu jedné univerzity v Holandsku je dobré rozhodovat se rozumem, když máme špatnou náladu. Rozum je dobrý rádce i tehdy, když jde o jednoduché rozhodnutí. Ale některá rozhodnutí jsou tak složitá, že je na ně rozum krátký. Podle vědců je tehdy dobré zapojit naši intuici. Když přitom máme dobrou náladu, naše intuitivní rozhodnutí bude zpravidla dobrá volba. To je dobrá volba. Tak co? Ačko. Je to tak. V tuto chvíli já musím říct, že tady o 5-0. Danínko, rovnou tam něco šoupněte. No já mám pocit, že máme tak jednoduchý partnery, protože pan doktor mi říkal, selfie, to jsem nikdy nedělal. My si vememe selfie. Selfie prodanou a váš tým. Wow. Jde o 5 000 korun. Pojďme na to. Která naše selfie se nám samotným líbí nejvíce? Překlopená kolem svislé osy, s rozptýleným zelenomodrým světlem, s rozšířenými zornicemi. Pánové, A Dčko, kde jsem nejhezčí, tam není. no tak to je samozřejmé. To je si já každý, myslím, že že? to jsou ty rozšířené zornice. Pane doktore, když si vemu mobil a spolu se vyfotíme, otočím to, tak máme selfie. To bychom zvládli. Můžete mi Se vysvětlit, dostali daleko. co je překlopená kolem svislé osy? Danuško, ty ale už když seš- jsi mi Ivo, posílal ty už tuhle seš strašně selfie, tak jsi tam daleko. byla. Já už vidím, že jsi daleko. Jako Co to je budeme se překlopená kolem překlápět. svislé osy? No, já jsem jednou, když jsem manipuloval s tím mobilem, tak Jste se se mi to omylem stalo, že Svislé osy. se mi ten fotoaparát Ano. tam jaksi přeonačil a já jsem koukal, co to tam vidím, jo, Ano. protože na to nejsem zvyklý a tak jsem to blejsknul, Ano. jo, protože se mi třesou prsty a zavadil jsem o tu spoušť. No a pak se ukázalo, že vlastně každá selfie je překlopená kolem svislé osy.
Proč se fotíte jako- jako v zrcadle? Takhle na to No, jdete. já myslím, že je to Ačko. No já nevím, já myslím, že třeba někdy pomůže i to rozptýlený zelenomodrý světlo. No, zeleno, Jakože modrý člověk světlo. vypadá tak jako- tak to jako vím teda, přirozenějc. Martine, jako herečka, No. že když máš třeba něco zeleného na sobě Ano. a jde ti to do obličeje, tak to zrovna není jako moc Není, dobrá myslíš, barva jo? na kameru, zelená. Tam je lepší jiná, jo? A rozšířený zornice, to je takový jako údiv. Já bych panu doktorovi věřila. To jsou ty červený oči, si myslím, ty vzornice, ne? No, Co? no, kdyby, Králičí. No, králičí. Já bych dala Ačko. Ačko. bylo- Já myslím, že pan doktor má pravdu. no, kdyby Která bylo- naše selfie se nám samotným vůbec líbí? Víme, co to je selfie. Víme? Jo, no. To je tak, jak Fotka. je... Jo, yes. Tohleto, takovýhle Ano, přiblblý. ano. Jo, to je výborný. Já bych Děláte dala si Ačko. selfiečka? Děláte. No, taky vypadáte. Překlopená kolem svislé osy. Právě teď. Vědci přišli na to, proč nám trvá tak dlouho vyfotit si obstojné selfie. Svoji tvář známe dobře, ovšem ze zrcadla. Mobil totiž překlápí selfie kolem svislé osy a nám se potom výsledek zdá nějaký divný. Pokud chceme, aby se nám selfie líbilo, měli bychom vypnout automatické překlápění obrazu. Na druhou stranu našim blízkým se líbí ta nepřevrácená selfie, protože takový jsme ve skutečnosti a takové nás mají rádi. Jo! 5000 pro vás! Wow. Překlopená kolem svislé osy. 10 000 korun. Tým Dany Morávkové a Ivo Šmoudase. Gratuluju! Jo. Bude mít co prohrát. Čověče, já ti řeknu, tady to tak jde. Ale tady A taky. tady to tak nejde. My jsme skromní. Hele, rýma byla blbě a lidský chování taky. Tak jdeme do zvířátek. Do zvířátek, no. Jako rejnoky nebo tučňáky nebo vlky? Rejnoci víme, že jsou električtí. Dáme otazník, viď? Dáme otazník, protože na to my jsme nejlepší. Otazník. To je tak takový prosím. kouzelnický. Takže otazník. Čím se proslavila zdravotní sestra Violet Jessopová? No. 2krát zachránila život Winstonu Churchillovi, přežila havárie sesterských lodí Olympic, Titanic a Britannic. V africké savaně jako první začala ambulantně léčit gorily a šimpanze. Nikdo, kdo byl na Titaniku, nebyl na Britanniku, protože Britannic zachraňoval ty lidi, kteří se topili z Titaniku a Britannic se nikdy vůbec ani Teď nepotopil. už jsem úplně mimo, to nevadí. Taky jste to pochopili všichni, To že bylo, jo? no jistě, to Jo, byla... jasný. Pro ty méně chápavé, Bčko to nebude. Ano, děkuju, Bčko, to nebude. Tak to To bude je Bčko. tak jednoduchý, Máte šanci, že Aleši. budete mít dalších 5000 To je korun, tak, my protože to je víme, to je tak jednoduchý. Gorily a šimpanze. Mně se furt jako podvědomě líbí to Ačko, Mně že taky, zachránil, no. že on jak hulil, tak mu třeba kupovala ty doutníky. No, Winston Churchill měl, samozřejmě on měl teda majordoma, on neměl sestřičku, to byl v jedné osobě. Ale ta Violet byla jeho neteř. Kulhavá Violet mu kupovala doutníky a on jak chrchlal, jak ty nemají ty Jasně, kuřáci, ty kulhavá cigára. Violet. Vždycky on Violet a ona už mu to... Violet to hlavo. A podle toho pojmenovali doutníky. No jistě, no to jsou Jasně, ty to Violetky můžu. slavný, ty nejdražší doutníky. V africké savaně jako první začala ambulantně léčit gorily a šimpanze. To je takový jako... Violet Jessopová 100%, ona totiž nejdřív zachránila Winstona Churchilla A potom a gorily. pak šla zachraňovat No, ty gorily. Jim roznášela ty doutníky tam po ní Jistě. No pravda je, že to Ačko nemá logiku, že jo? Kdyby mu zachránila život, tak by nebyl mrtvej. Ano, to je velká pravda. Z úst. No ona pak odjela do Ivo té Šmoudase. savany léčit šimpanze, on byl doma sám, nedostal jela tam lodí, čas. viď? Jela tam Tam lodí. lodí a nedojela. Violet Jessopová. Hele, jsou dvě možnosti, buď to něco řekni, anebo fakt dáme toho žolíka, protože... Pojďte na žolinu. Já být divák, tak mám jako z dnešního pořadu pocit, že jsme hloupí, my dva. Takže A to ona hodíš. jo. To bych nerad. Já s tou taky nebudu dělat celé, selfie. Oni si diváci máte řeknou- celé družstvo za sebou, no tak. No, jistě. Co je, tak je trošku exněte. No, Tak to bude Cčko, o co? Ačka, nebo to tu savanu. Dáme savanu, pojď, to je tak blbý, že to bude Savana je- pravda. dáme Cčko, ale já bych chtěl, abyste věděli, že jsem chtěl dát Ačko. Ježíš, to je Ne, alibista. tak pozor, tak Cčko. je tam. No, Dobře. Chraňte Takže to C. totálně. To bude Churchill. Violet Jessopová měla zkrátka štěstí a nesouviselo to s Winstonem Churchillem ani jinými lidoopy. Anglická lodní společnost vyrobila 3 sesterské lodě, Olympic, Titanic a Britannic. Byly nejen mimořádně luxusní, ale taky mimořádně těžko ovladatelné.
Violet Jessopová byla přitom, když se Olympik srazil s křižníkem Hawk, byla přitom, když Titanic narazil do ledovce a během války sloužila na Britanniku, který najel na minu. Všechny 3 nehody přežila a dožila se krásného věku 83 let. Peku, já s tebou nehraju. Jari, ra, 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 ra. A jako kdybych to neříkal, viď? To si zas byl chytrej, Na mě ty. nekoukej, to chtěl Pavel. Co jsem říkal? Já jsem říkal Britannic, jo? A ono nic. ale No z i toho o ty plyne- nekoukej, ty taky víš. toho plyne, že ta baba nosila strašnou smůlu. Takže 10 000 korun má tým Dany Morávkové, Ivo Švolnose. A vy se díváte na Kdo to ví? Tak pojďme si zvolit téma. Co by se vám líbilo? No tak, že bychom vsadili na dobrodružství a zvolili kancelář. No jasně, protože to je tak šílený jakoby jiný prostředí, než je divadelní prostředí. No. A než je vaše prostředí, o tom nevíme nikdo nic. My si dáme kancelář. Kancelář. Jo, jo. Tak to jsem zvědavej. Já Prosím, taky. Dana a kancelář. Co tam máme? Čím nejlépe uklidíme rozsypaný toner z laserové tiskárny. S metáčkem a lopatkou, mikrotenovým sáčkem a magnetem, lepící páskou a vějířem. Pane Já doktore, vám jenom prozradím, proč se Daninka tak směje. Ona neví, co je v laserová životě tiskárna a neviděla toner. rozsypaný toner z laserové tiskárny. Prosím vás, co je rozsypaný toner? Ten toner z laserový, to je rozsypaný. To je ten prášek, že jo? No to pak jsou takový tekutý tiskárny, co mají ty lahvičky. No To mám já doma, tohle to je jsem sypký si nalil. toner, Ano. protože jako inkou se nerosype. Že jo. Hele, A to je pravda. Jo. smetáček a lopatka, to je obrovský. Tím uklízíme jiný věci, jo. Ne, Co prosím helejte, tě? jako No. ten toner, to je jako saze. Ano, takový Jo. malinký černý, že? Saze je hnusný, špiní to. A když takhle Jo. nad tím udělám vějířem, tak to sice Tak to máš všude po neuklidím, pokoji. ale je to všude. Jo, Jo? zase to bude demokratický potom. Já bych Počkejte, dala počkejte. No, to by mě zajímalo. to Bčko. Já bych Béčko? taky dal Tak dělala Bčko. Bčko, Ty ale máš proč doma magnetem? mikroten a magnet? V životě jsem to neviděla, ale dala bych No. Bčko. Bčko. Ano. Bčko, poprvé, Béčko. po druhé, po třetí, teď. Vy jste si asi mysleli, že tady budu mít všude rozsypaný toner, jo? To určitě. A tady mám spoustu drahých přístrojů. Takže tenhle experiment se bude dít v přísných laboratorních podmínkách a doma to radši nezkoušejte, jo? Takže vezmeme toner a nasypeme takhle hezky do misky. Tak. A je to. Toner je magnetický. No, samozřejmě musí být, ne? Tak jo. Protože při laserovém tisku je jeden válec magnetický, ten vlastně nenáší to barvivo, a druhý válec je ze selenu a ten potom pomocí světla zapéká ten toner do papíru. Tak, vezmeme magnet a igelitový pytlík, strčíme magnet do pytlíku a teď se vědo div, postupně takhle hezky, jak vidíte, nachytáme toner na pytlík a pak opatrně pytlík přeneseme, převrátíme, odložíme magnet, vezmeme koš a vyhodíme to do koše. No my ti děkujeme. Děkujeme. No, Jo. Mikrotenový sáček a magnet. Jak je to jednoduché. Ale víte, proč to je jednoduché? No, protože máte samozřejmě v týmu koho? No, Ivo Šmoldase! No jo, to je ono. A já už to rotuju k vám. A to je nespravedlivý, protože zrovna mě se ten toner jako vysypal a opravdu jsme to věděli. Jo? tak jsi měl vybrat Já kancelář. jsem to udělal úplně stejně, nachytal jsem toner na pytlík. Kluci, pojďte si to jenom tak rozebrat. Rejnoci, tam je elektrika, do toho bych nešel. Ale ne každý rejnok je elektrický. No, každý, Některý jsou každý. úplně... Každej, že je každej. Jo? Jo. Že ne, že jsou i nějaký úplně... Ale že cestuješ rád, ne? Cestování je dobrý cesto, tam bude něco třeba, kolik měří Eiffelovka, nebo jak hluboká je. Tak to bych, do toho bych taky nešel.
Dáme módu. Módu. Jo? No, Proč Dobře, ne? ne, dáme modu. protože určitě. nám už je to asi stejně jedno. Móda pro Aleše Cibulku Hele, to je prostě to. a Pavla Kožíška. Tak co znamená, když je na pozvánce napsáno black tie? Jde o smutnou událost. Většinou ano. Libovolné oblečení je třeba doplnit černou kravatou. Je třeba si vzít smoking a večerní robu. Nebudeme o tom diskutovat. Cčko, nebudeme o tom diskutovat, jak řekl Pavel Kožíšek, jestli je to špatně, tak už opravdu jako odcházíme, ale bude to správně a budete nás milovat i nadále. Co bych dodal? Co? Já Že? teda, nevím, jde o smutnou událost, tam je na předložku, jde o smutnou událost. Libovolné oblečení je třeba doplnit černou kravatou. vlastně? Je třeba si vzít smoking a večerní robu. No ono to může být Cčko jako Black tie. smoking a večerní robu a přesto může jít jako o smutnou událost, že jo? Když jdeš na nějaký Na pohřeb, že by černou si šel. večírek, jako. Jsou i smutný večírky. Počkej, ale proč to je? Mě tady jen o jednu věc. Samozřejmě asi lidé z módy a tam to vědí, co to je. Já se omlouvám, já to prostě nevím, no a co, tak to řeknu, nevím to. A teďka black, to je, že to černý, to musí být černý, No. ale jasný, přeci roba nemusí být černá. No ale to je jako označení, že opravdu je to takový jako hochnobl večírek, Jakože že tam nemůžeš přijít jenom... Smokas, jo, fráček. Jako, že Na tebe by tam Mejdan nepustili. televize Barandov půjdeš black tie. Black tie. No tak, co na sebe vůbec. Tak ale, Jo, hele, intuitivně jsme šli, nenecháme se zmást. No, jde. Šli jsme intuitivně. I když to může být smutná událost, Ano. spousta večírku je smutnej, když pak Ano. je druhý den a to je... Ale, Černá. no jistě, smoking Takže večer, black co tie. vy, no, to jsou Hele, čím víc o tom špekulujeme, tím víc to... No. To je pravda, my musíme jednat totiž intuitivně a máme Ano. dobrou náladu Ano, a když ano. máme dobrou náladu, tak se dobře black rozhodujeme. tie může být třeba frak, žaket, smoking, Ale i hezký župan nějaký Nobel. Určitě. Ale černej. ale černý. Dobře. Cčko. Cčko. Takže Cčko? No jasně. Když vám přijde pozvánka na společenskou akci a bude na ní napsáno Black Tie, černá je rozhodně dobrá volba. Ne z toho důvodu, že by šlo o tragickou událost, ale proto, že jde o druhé nejformálnější oblečení. Dámám tato pozvánka velí obléknout večerní róbu a pánům, no, pánové se musí obléknout jako číšník z filmu Vrchní prkni, smoking, bílá košile, černý motýlek a kalhoty s lampasy. Ale nemějte strach, když si nedáte přes ruku utěrku, nikdo vám za svou útratu určitě nezaplatí. No, gratuluji, mistře, no vidíš. Co by na to, ano. Pro váš tým 5000! Ano, ano. Martinku, prosím tě, ještě jednou, řekni to ještě jednou. Dobře. Ano. No, 5000, prvních 5000 pro váš tým! A Martínku, prosím tě, kolik máme my, já tam nevidím. To není podstatný. 15 000 korun pro váš tým! Ježiši. Jste připraveni? Žolík, Ne. žolíka si dáme, no Chcete? Žolíka si dáme. Už jsou tak zblblí, že neví. Dáme si žolíka. Já si myslím, že byste měli, protože ještě nevíte, co si vyberete, ale už si berete žolíka. Dáme si žolíka a teď, jestli sklo nebo tučňáky. Že když se řekne tučňáci, tak já vidím symfonický orchestr. Víš, jsou tak jako No, podobně jistě, no. oblečený. Ano, ano. Že by to nemuseli být ty zvířátka. A o skle nevím vůbec nic. Třeba tvrdost skla, Nebo 3 vejce do skla. nevím nic. Tak co, Taky pane nevím, Douše? Sklo? Tak buďme transparentní a zvolme sklo. Sklo s žolíkem. Dobře. Sklo. To jsem sám zvědav. Já taky. Já taky. Jak se dají od sebe bez poškození oddělit poháry, které jsou do sebe pevně zaklíněné? Za A. Do horní sklenice nasypeme led a spodní postavíme do teplé vody. Na okraj vrchní sklenice poklepeme navlhčeným kladivem. Kladivem. Spoj sklenic potřebujeme vychlazeným olejem. No. Já bych jenom rád zopakoval otázku, jak se dají od sebe bez poškození oddělit poháry, které jsou do sebe pevně zaklíněné. Tak dělá běžně denně. Musíte si jenom představit zaklíněné, Ano. ne ze stopku, ale to je, Rozumím. které do sebe zapadly. A teďka si, jo, pozor v baru, že jo, je shaken Ano. a ono udělá vždycky pach. A Ano. odsekne si to, to je jen taková radička. My bychom Martinku s panem doktorem dali Ačko. No, Ale vezmeme si někoho, Žolíčka. aby nám poradil. Žolinu. Žolíčka, ano. Co je žolinu?
Je, No tak pojď, přátelé, Žilina. někdo tady, kdo to ví? Máte někdo pocit, že to víte? Nehlašte se tolik, to Vy je to v les víte? rukou. Tady pán to ví. Pane, tak pojďte, Tak prosím. pojďte. Ten odděluje sklenice denně. Tady dala Ačko. Jo. Dobrý den. Dobrý den. Chlape, vy mě dáváte. Tak, rozumíte zadání? Jo. Jste připraven? Pane, je to Cčko. Vůbec neposlouchejte, hrajete s 1000 náma. korun. Mlč. Tak, už se vám někdy stalo, že se vám zaklikly do sebe skleničky? No, nestalo. Člověče, proč se hlásíte, co vám to nestalo? Jsem myslel, že máte nějakou praxi v tom oddělovat sklenice od sebe. To je záškodník z našeho týmu. Já jsem to někde viděl a myslím si, že to je Ačko. Ačko. No taky. A proč myslíte Ačko? Jakože let nahoře, zima a nohy v teple, takže To to je jako... takový ty teplem roztahování a studenou stahování, takže se to jako... Dobře, dobře. Souhlasíte? Souhlasíme. Ačko! Pojďme se podívat. Už minimálně 10 let říkám svý ženě Božence, Boženko, pro boha, nedávej ty horké sklenice po umytí do sebe, zaseknou se. No a co myslíte, že se stalo? No zasekli se, no. Boženko, já ti to říkám naposledy, tady v televizi. Nedělej to, podívej se. No. No ale co s tím teď, že jo? Existuje řešení? Samozřejmě existuje. Vzduch mezi sklenicemi se smrštil po ochladnutí samotných sklenic. Takže co s tím? No jednoduše. Horní sklenici musíme zaledovat, aby se smrštila, a tu spodní musíme ohřát horkou vodou, aby se zase roztáhla. Jo? No a po chviličce stačí jenom malinko a je to. Sklenice jsou od sebe. Jednoduché, stejně jako věda. Já vám děkuji. Děkujem. Ačko. 20 000 korun. A vy sledujete, kdo to ví? No, 20 000 korun, Dana Morávková, 5 000 korun, Aleš Cibulka. Pavle, tak teďka vytáhni už to Zajíce. To zajíce přeci. Už to rozsekni. Tak dáme vlky. Dáme vlky. No. Máte vlky? My jsme To odborníci by na se líbilo vlky. od začátku. Se líbí od začátku. Jenom bych Jde zkusil. občas vytáhnout Víte, jak dělá ten vlk? králík, no. No, Podívej. hezky. To máte celou, Ne, to celou vejou smečku hlady, protože nic nedostanu. rozumíš? celou smečku máte za sebou. Dáme vlky. Ano. Pavle, drž se. Které z těchto tvrzení o vlkovi je pravdivé? Jsem zvědavá. Za jeden den dokáže ujít až 200 kilometrů. Během zimního spánku má tep jen 5 úderů za minutu. Během říje ho někdy svádějí i lišky. To snad není možný. Tak vytáhni zajíce. Tohle. Vážení přátelé, teda já vím, že během zimního spánku má tep jen 5 úderů za minutu. Promiňte, musím to říct. Intuice, rychle. Intuice, nech mě se vyvodit. Intuitivně, No, než rychle. bychom No, vydal ať je Ačko. neovlivní. Já Ačko, taky, protože já podle taky, mě já vlk taky. v zimě nespí. Já si to myslím taky. Protože vlci chodí v zimě po sněhu a hledají popelku, nebo tu druhou karkulku. Karkulka, počkej, to nebylo v zimě, to bylo v létě. Když šla přes les. A to je zase jiná, tak jiná měla jindy babička narozeniny, rozumíš? Já vím, no dobře, ale tak v zimě tát karkulku na sníh, víš, jaká bude kláda? Jsme ji tohle potkali v lese. To byla... Co tak, prosím tě, Danino. Já by Karkulka tam nejdu. No, my máme karkulky v lese i v zimě. Jo. Dobře. To je sousedka, co se ztratila na houbách na podzim, rozumíš? Jo. A během říje ho někdy svádějí i lišky, to je kravina, že by šla liška. A sváděla No, tak víš co, vlka, tak, to je z když- nějaký hodně Ale bizarní když běží pohádky. k táboru, hele. Ano. Běží Hele. k táboru, svede i vlka. A jsme slušně vychovaný a představa, že vlk s liškou je pro mě ekl. A vlk s promiň, ale- babičkou ti nevadí, jo? Tak bude mít, Babička s vlkem. Ale oni spolu on jí sežral. Já Ale si prosím nemyslím, tě- že babička s vlkem spí. co bych, prosím tě, jenom chci říct, že já mám doma německou dogu.
A co je nám do toho, co nám pomůže chci ti nějaká... říct jenom věc, Tvoje je prostě čuba. fyzicky dokázaný, že když doga chce, teda, když fena chce, pes i jezevčík. Musí. Běží za ní 200 kilometrů. Hupnou na to a má 5 úderů za minutu. Ne, to je... Já myslím, že to je jasný, tady je jasně dokázáno, že se rasy prostě kříží, že... No, a pak samozřejmě nevíš, jestli je to liška nebo velký. Hele, my jsme se dozvěděli dneska v této soutěži, že máme se rozhodovat intuitivně, když máme dobrou náladu. A že to se máme dobrou náladu, máme. Intuitivně z 205 úderů za minutu je kravina už samo o sobě, protože to je prostě buch, to je mrtvej To je vlk. mrtvej vlk. To je mrtvej říkal. vlk ještě v zimě a navíc vlk v zimě nespí. Já to řeknu teďka a to bude tak přesvědčivý jako s tím Titanikem a bude to blbě. A že by liška s vlkem, jestli je to správná odpověď, tak je to teda nechutný. Je to nezvořák. Bčko je mrtvej vlk a Cčko je nechutný. No. A? Já Že s tebou jo? souhlasím. Ačko, Nějaký jo. čuňačinky tady. Ačko. Dobře, chceš Ačko, máme Ačko. Pojďme se na to Ačko podívat. Vlk mezi zimní spáče nepatří. Ať je mráz nebo vedro, obchází svoje teritorium. Má dokonale stavěné nohy a k tomu protáhlý čenich, který spolu s vnitřním tvarováním nosu zabezpečuje dokonalé okysličení svalů. Takže když se v létě oteplí, dokáže za 24 hodin ujít až neuvěřitelných 200 kilometrů. Jára Cimrman by jistě řekl, to je divný chodec, když mu chybí bodec. Jdeme do toho. Ačko správně. Jo. Ano, neboj se, nemusíš to kontrolovat, Aleši. Máš tam 10 000 Jsou korun, tam. nebo máte. Ano. Pro vás 10 000 korun, jo! Ano. Vidíš. A od teďka intuitivně. intuitivně. Jenom intuitivně. A nám zbývají samozřejmě 3 nádherné oblasti. Rejnoci, cestování, tučňáci. Já si myslím, Dani, to je tak nádherný výběr. Máš Zvlášť tam ty Iva. Rejnoci, viď? Víš Teď co, se každý bojí a to bude dobrý nakonec. cestování, já bych Iva viděl na cestování, ale Já Tak vidím já pana diva... necestuji nikam, no. pana V doktora na všechno. Rejnoci mají tu výhodu, Ale- že jdou prostrčit pode dveřma. Ale třeba cestujete v knížkách, pane doktore. Já bych- Na co máte chuť? Já, To tam není. já myslím, že by tam... No, a je to. Takhle Možná, to je. že by tam seknul nějakého tučňáka. já bych dal tučňáka. Tak jo, tak no. dáme tučňáky. Je rejnok je moc zdravý jídlo. Tučňáci, pojďme na to. Proč voda na peří tučňáků nezamrzá? Protože se otřásají do sucha jako psy, protože vylezají z vody jen v létě, protože mají speciální strukturu peří. No, pane doktore. co si říct? Intuitivně, Cčko. Intuitivně. Ale hele, oni se klidně můžou otřepávat jak pejskové. No, A oni se třepou Klidně můžou samozřejmě. vylejzat jen Oni v se létě. třepou samozřejmě, že se třepou, ale zimou. no, ty se protože třepou, že jsou v zimě, Pak po no. nich jdou i lišky. jsou v zimě. Ano. Pane doktore, já za sebe, a jsem jenom blbá herečka, já bych dala Cčko. Já mám dojem, že nejen na tučňácích jako nezamrzá voda, No, že jo, takže mají protože jako ty vodní ptáci speciální jako, strukturu ona to peří. po nich sjede. No. Že jo. Takže co Tak myslíš? co, zkusíme? No, já mám dojem, že tedy jde o speciální strukturu, ale že to Dupeří. spočívá v tom, že oni jsou prostě mastní. Jo, já Oni jsou mastný. příště kolem... Oni se promašťujou, až to je kolem pravda. mě příště Promašťujou. půjde tučňák, já si šahnu. No, Hele, já jsem zoologický šál na tučňáka. Jo, a co? Mastný je to. Mastný je to. Mastný. Tak To je dáme tak jako Cčko. zvláštně klouže. Jo. On je, ale člověče, ale víš co, to vám řeknu. Oni jsou To není jako roztomilí. tučňáček, že by byl malinký. Jsou roztomilí. To je takovýhle zvíře. A ťapalo to. No tak ťapalo, no tak on nelítá. On Ťapalo nelítá, to. jako on ťape. A je to roztomilý, On to má no. jako, a je to jako torpédo. To než rychle na jede. něj sáhl, tak ťapal. tak, Říkáte Cčko? Ano. Cčko? říkáme Cčko? no. Dobře, pojďme se podívat, jak je to s Cčkem.
Tučňáci v Antarktidě stráví na otevřeném moři i polovinu svého života. Jak je ale možné, že na nich ledová voda nezamrzne, když vylezou z vody ven? Jejich peří má speciální nanostrukturu, ve které se udržují miniaturní bublinky vzduchu. Ty vyplní všechny spáry a zabrání tak molekulám vody proniknout dovnitř nebo zachytit se na povrchu. Všechna voda z tučňáka proto okamžitě steče na zem. Pírka tučňáka tedy fungují jako dokonalý nástroj proti námraze. Wow! Pane doktore. Vážení diváci, to, co jste nevěděli, právě teď víte, protože se díváte na Kdo to ví? Ahoj! Je tam jedna hlavička. Ano, dalších 5000 korun na vaše konto. Já jenom upřesním, že Dana Morávková, Ivo Šmoldas, 25 000 korun pro váš tým. Aleš Cibulka s Pavlem. Jak on se v tom vyžívá, vidíš to je... Ale jenom jako než řekneš tu částku výsměšně zase, jo? Víš, že jsi to říkal špatně. Tučňák má bublinky vzduchu a proto to bylo. A ty si šahal na nějakýho hnusného mastného tučňáka, který vylez a ještě to byl Prosím nějaký tě, prcek. jiný tučňák je normálně někde v Arktidě, A jiný rozumíš? zoo. A jiný tučňák je v pražský zoo. Jo, my jsme Ten mysleli, že tučňák jsme v tady má Arktidě. topení, rozumíš? A ty chodíš do pražský zoologický zahrady odšahávat tučňák. Tak teď už víme, kde je chyba. Jsem mi nosil rybičku. No. To snad ani není na potlesk. To je nejsnažší způsob, jak si namastit kapsu. Tak, No, kluci, si pojďte do dělají toho. kluci. No, on nás ten humor přejde. Pavle, máme toho žolíka Pavle, když ještě, bych to ne? teďka... My máme žolíka, žolíka. a Právě. toho musíme uplatnit, takže teď je to úplně jedno, protože teď je to na vás. Nemusíte, ale můžete, mohli byste. Musíme. Děti, chcete rejnoky nebo cestování? Tak my chceme cestování. Cestování, pojďme na to. Naším úkolem teď není odpovědět správně, ale vybrat nejchytřejšího z našeho zadku. No, jestli jsou po nás. Podle jedné studie dokážeme pásmové nemoci předejít tak, že před letem vypijeme co největší množství vody, budeme spát při blikacím světle, necháme si odebrat krev. Intuitivně. Bčko. No tak já myslím, že žolina je jasná. Žolda je jasná, my už vlastně musíme, protože to je Chceme. poslední otázka. Teď jde jenom o to, prosím vás, snažte se, děti, o nic Tak. nejde. Kdo to ví? Ježiš, no, ale chytrej tým. A pojďte vy. Počkej, my si vybíráme, co nám po Dobře. nich matáš. My si hladí, My si vybíráme. Koho ty si ukázal, že má jít? Tamhle. Tak ten... Pojďte, vy jste hezčí na obraz. Já se omlouvám, vy budete Pojďte za příště. mnou. Já vás poprosím. To je jenom mluvčí, jako. Tak já si myslím, že zadání je celkem jasné. Rozumíte mu? Ano. Ano. Ještě studuje, ještě. Kluku, nemluvte tak tolik vět, já to pak nestačím vůbec jako říct potom tyhle ty věci, že jo? Takže, co myslíte, vypijeme co nejvyšší množství vody, budeme spát při blikacím světle, nebo necháme si odebrat krev? Ačko, Proč? protože jsem mluvčí svý skupiny. Ne, on vám, víte, co je geniální? Jako to mládí vám neřekne jako proč. Ne, On vám řekne, že je tady vedoucí. ale no jistě. Prostě, Ale to no je- já to... Ne Ale vědomost, Martine, to není vědomost, to je pozice. ale pozor, my to takhle máme rozdělený, to je náš ovčáček. Dobře. Takže A. Ovčáček řek A. Pojďme na A. Únava, migréna, dezorientace. To jsou projevy pásmové nemoci, anglicky zvané jetlag, která vzniká, když se letecky přesouváme do jiného časového pásma. Mnozí se jí pokoušejí předejít dávkami melatoninu. Američtí vědci však zjistili, že účinnější je oklamat mozek pomocí světla. Stačí noc před odletem přespat ve společnosti blikající žárovky. Ta i přes zavřená víčka ozařuje oční pozadí a i když tělo spí, mozek si myslí, že je stále den. Zvyknutí si na nové časové pásmo se tak výrazně zkrátí. Nad jetlagem otazníky pomůžou vám světla bliky. Kdo tu říkal Bčko, kdo tu říkal Bčko, kdo tu říkal Bčko. Stále je ráno jeden. Parína. Děkuju.
Ovčáček má výpověď. Zajeď ovčáčku, ať ještě nevidíme. Prosím tě, mohl bys mi někdy toho mluvčího půjčit? Náhodou já bych ho brala, je hezký a Ale mladý. prosím tě, Ale to já se jsem mluví mluvil o Maláskovi. Co? No ne, já jenom bych tady, jako ty říkáš alibismus, ale kdo říkal to Bčko, protože dnes někam letím, tak blikám, rozumíš, nám bliká na záchodě žárovka, sedím tam celou Pojďme noc. si říct pravdu do očí, vážení diváci. Bčko jsem říkal já. Já. Jo? No. Dobrý. Máme tady 25 000 Dana Morávková, Ivo Šmoldas a 10 000, no a ne 10 000 Vejnota, víte, tady máte, to jsou vaši. Danínko, máme tady rejnoci. No, o tom Já tak myslím, vím, že- že to je plochá ryba, co spí na boku. To je tak jediný, co vím. Ještě chci jenom jako upozornit. No. Vy nebuďte přeci smutní, chlapi. Teď máme tady finále, budeme sázet, to všechno je před váma. Jestli klid. umíš počítat, tak to finále už se nás tak trochu netýká. No pozor, jak netýká? My můžeme Co když vsadit to normálně taky všecko. seknou dolů? Co bude? No vítězství. To by museli být opravdu echt blbý. No tak hele, to někdy zaskočí člověče, ani nevíš jak. To je taková blbost, že jo? Pojďme na to. No tak co nám Co si zbývá? vybereme? No, co si tak vybereme? Že by rejnoky? Rejnoci. No. Čím jsou zajímaví rejnoci z čeledi mantovitý? Mantovití. Jsou velmi malí a přisávají se na trup lodi. To je pěkný. Jsou mimořádně velcí a rádi skáčou placáky. Mají chapadla a dokáží se výborně maskovat. Já chci říct, že rejnoci jsou taky z čeledi štítovců. Jo. No nic, jen Jo, tak mimo. To Jako, hodně pomohlo teďka. že To jsi vím. moc hodnej, Co? že třeba už teď do smrti budu vědět, že rejnoci jsou z čeledi Štítov. mantovití a Ale jsi štítovců říkal je, ty, to je, no. to je poddruh štítovci, to Jo, zase to je oni, pěkný, vy to to je nevědí, že jo, tak to já vím, ale tak To je pěkný. nevědí Ale štítovci. fakt je, že já jsem žádného rejnoka z čeledi mantovitých ještě neviděl, Já tak taky typuju, ne. že se dokážou výborně maskovat. nás doma taky žádný není. No tak, Ale jsou rybičky, co se přisávají na trup lodi. Ale Ale já bych nevedli by. neřekla, že to jsou rejnoci. Rejnoci ne. to jsou ty A- štítovci. Jo. A já si myslím, pane doktore, že máte zase pravdu. Že se dokážou výborně maskovat. Ale jako chapadla, jak by to vypadalo? No tak A co je mě do toho, že jo? já nevím, tak chapadla. Co je mě do toho, jak vypadají chapadla? Mají je tak zamaskovaný, že stejně nikdo neviděl. Že jo? Pane doktore, tak A Cčko dáme. evidentně jsou chápaví, asi jako my. A když mají dobrou náladu, proč by si neskočili placát? Ivo, ale Ivo, tady je jedna Salto. věc, že když se tak maskujou, tak Tak je nevidíš. opravdu nevidět, já nevím, jak bychom to jako potom jako nějak jako To se nedá okecali. ověřit. To se nedá ověřit, To no. nedá ověřit. No to jsem Takže zvědavá, co uslyšíme. Cčko dáme. Cčko dáme. samozřejmě. Rejnok je velká ryba. Počkejte, už jo? Cčko. Chcete Cčko? Jo? No, Oni chtějí Cčko, no tak dobře, tak pojďme se podívat na toho malého rejnoka, který není vidět, protože se přisává a ve volném čase skáče placávky. Rejnoky známe i malé, žijí No. u dna a chroupají měkkýše. Známe ale taky rejnoky velmi velké. Ti z čeledi mantovití můžou mít rozpětí ploutví až 9 metrů a jejich elegantní pohyb připomíná let ptáků. Někdy se dokonce vymrští nad hladinu, ale po úctyhodném skoku nakonec vždy přistanou na břiše. Vědci tvrdí, že tak navzájem komunikují, ale kdo ví, manta sní o výšinách, udělá hop a břichem plác. tak. Skáčou placák. Vidíte, placáky, kdo by to byl řekl, že takový rejnok plácne sebou do vody My a jsme se pleskne to. chtěli solidarizovat. 25 000 Dana Morávková, Ivo Šmoldář, 10 000 Aleš Cibulka, Pavel Kožíšek a nás čeká velké finále, kdo to ví? Ja.
Velké finále je tady. Jak jsem říkal, všechno se může ještě rozhodnout. Vy neuhodnete. Pryč všecko. Vy uhodnete nahoru. Prachy. Chcete prachy? Jo! Chcete prachy? Jo! Zaklínadlo ty peníze. No tak dobře, já jenom chci říct, že budete sázet. Budete sázet na těchto dotykových displejích. Ano? Kde budete moct potom zvolit částku, kterou vsadíte. Může taky hop nebo trop. Ale pojďte si nejdřív si pojďte podívat na to, jaké máme téma. Ježišmarja. Jezera. Aleši, jezera. Jezera. Ozero. Pozor, to budou jezera. To je jako kolik To budou vsadíte na jezera. slz. Finská jezera. Naše jezera. Máme tady Šíravu, to je na Slovensku teda. Vranovskou přehradu. Orlík. Kolik vsázíte? Co ti do toho? Co do toho, no tak... Jim napovíme. Hele, to je takový jezera, já myslím, že tady bych klidně se rozmáchnul. Může to být třeba o hloubce. Já se vůbec na jezera nerozmáchnu. Fakt ne? Máte vsazeno, Pan doktor jo? taky se nerozmáchne na jezera. Dobře, tak jestli máte vsazeno v pořádku, Ano. my si otevřeme to téma jezera Ano. a pak zjistíte. To pak zjistíte. Tak pojďme. Co tam máme? Jak se jmenuje největší sladkovodní jezero na světě? Kaspické moře? Bajkal? Hořejší jezero. Pojďte mě jenom říct, jo, 20 vteřin vám běží. Co jste mohli vsadit? To by mě zajímalo. Tak co to je? A, B nebo C? Kaspické moře, Bajkal, Hořejší jezero? 6, 5, 4, 3, 2, 1, konec! Ja. Totiž, Jo. rozumíš, vědět tohleto, no to nevíš, že jo? Nevíš. Ale kolik teda, co? My jsme dali 5 000, aby měli kluci šanci proti nám. Cože 5 000 jste dali, jo? No. No, Tohleto, když máš kaspický Bajkal. Víš, co to je Bajkal? Prosím tě, Bajkal, to je ten, no ta ryba s tím čumákem. Jeseter. To je normální jeseter, Bajkal. No nevadí. Co u Jsme vás? chtěli furt hrát. My jsme dedukovali tak jako, přišli jsme na to, že oni v životě nedají 5 000, aby vyhráli, že jo? To znamená, jsme říkali, ty dej A my 1000, dali. 2000, No. oni dali, s čímž my jsme nepočítali. Aby jsme furt hráli. Ano, a my jsme chtěli šetřit peníze našich daňových poplatníků a Pavel řekl, že chce být opatrný. Řekni, kolik si Že dal. každý dáme korunu. My jsme vsadili 2 koruny. A my A ty schválně vlastníš dali. divadlo? Bože můj. Jste dali korunu, jo? Ale každý. Ale každý. No to jste se přemákli do toho. To jste se úplně rozhodili tou korunou. No. Ježišmarja. No, my jsme si říkali, kdyby do toho šli naplno, rozumíš tomu? No my jsme chtěli ještě soutěžit. No, my taky. No, chtěli soutěžit, když je na konci... Pojďme si to říct, prosím vás. Jak se jmenuje největší sladkovodní jezero na světě? Jezero. Tak Kaspické moře není jezero, to je moře. To si jenom myslíš. Hořejší jezero, to je pak i Dolejší, to máme u nás. V Bílýmu jezdě, tam je normálně Dolejší jezero a pak je Hořejší jezero. A Bajkal. No to je Bajkal, že jo? No. Jestli, To že to je známe z Bajkal. ruských Tvůj písniček. geografický výklad je fascinující. Tak pojďme říct, jak jsme odpověděli. Nadinko, My dali Ačko. Ačko. Kaspické moře. Jak Aleš? No my taky samozřejmě. Ačko. Dobře, já si to tipnu já teda, jo. Do mě žádný peníze nejdou. A já tipuju Bčko. Co to je? Fuj ty čerte! Ježišmarja, no co je? No, Tak kolik? 20 000. dobrý. ano. Kdo to ví, vážení přátelé, kdo to ví je tady? To, co jste nevěděli, to jste se dozvěděli, protože vyhrává Dana Morávková a Ivoš Volnás. Aleši, nedá se nic dělat. Pojďte sem ke mně, pojďte sem ke mně. Vám tleskáme, děkujeme. Co říct? Já si myslím, že jste zase o něco chytřejší.
A pak, když se budete dívat na Kdo to ví, tak budete jenom a jenom s námi. Mějte se hezky a příště, kdo to ví, vy nebo my, no přeci společně! Okay.